Zdarec, a tě vítám tohle videa. Dneska to zase zvotilska a v dnešním videu si uděláme takovou vánoční soutěž. A bude se hrát o tyhle ty tři auta plus nějaký CSK. Takže asi začneme od prvního místa a to bude tady FT Bullet plus bodce plus 100 CSK. Jo, takhle. Potom druhý místo bude tohle FT Allegi. Má to bodce plus Amobox. Takže pecka. A k tomu přidám 75 CZK. A máme tady poslední auto. A to bude FT Stratu, nebo jak se to čte, teď nevím. Plus 50 korun. Má to, jakoby má to všechno, ale nemá to jakože skřínku a boce, ale myslím, že to má kouřový clony. Jestli se nepletu, ale myslím, že jo. A pravidlo budou jenom takový, že stačí na vytvořit prostě na mojí zeď nějaký přání jakože veselý Vánoce a takovýhle. Ale musí tam být vidět prostě váš nick, jakože aby vás třeba vyfotil kámoš nebo tak. A pak vám to poslal třeba na Messenger, plácnu víš co. Nebo na Discord. A pak něco vytvoříš víš co. A pošleš mi to na zeď. A já si potom vyberu pár hezkých. Nevím jak tomu říct. Přáníčka, vole, nebo já nevím. A pak to vylosu podle toho random org. Jinak chci ještě dodat, že vyhlášení bude přesně za týden a to je 20.12. Dejme tomu třeba 6 hodin večer. Já to nechci dávat přímo třeba před Vánoce, aby byl každý doma, víš co, aby si to mohl převzít. Protože mi je jasný, že hodně lidí nebude doma, nebo nebude chtít hrát na kompu, že jo? Což chápu. Protože třeba škola bude třeba do 20. nebo to třeba zruší úplně, že to se pak v pondělí a úterý nepůjde, že? No a tak, aby si to mohl každý převzít, tak to uděláme v neděli v 6 hodin, víš co? To by mohlo být ideální pro všechny. A není problém, abych si to uschoval, že jo? Takže neváhej, zapoj se a vyhraj. Čus.